tu srdečně vítáme vás. Děkuji. Dámy a pánové, vzácní hosté, myslivci, adepti a milá veřejnosti. Tento pěkný den jsme se zešli na zámku ve Staré Vsi na okresní myslivecké výstavě ulovených za lovskou sezónu 2016. Rád bych přivítal starostu Kromelína pana Zezulku. Starosta Staré Vsi je omluven. Taky bych přivítal trubače okresní myslivecké školy docenta Karlatyho a venku jsou sokolníci, kde vede sokolnictví inženýr Vrbický. Rád bych taky přivítal delegaci ze spřáteleného našeho vzájemné spolupráce, kterou provádíme už dlouhá léta. Je to Čadce, je tady předseda Polovnické komory Čadca a regionálního sdružení Kysuc, pan inženýr Liško. Jsem rád, že jste se zešli. A protože to není jenom polovení, je to taky o tom, že myslivci se většinou starají o ty zvířata v době nouze, je to i spousta práce, jak víte, kdysi se tomu říkalo ozbrojený nebo zelený brigádník. Takže vzhledem k tomu, že naše myslivost byla zařazena jako kulturní hmotné dědictví naší republiky, tak i toto ocenění nás velice těší. Dále děláme práci s dětmi a bude tu probíhat vyhodnocení dětské soutěže Myslivost očima dětí. Takže nahoře jsou obrázky, můžete se podívat. Dále bych poděkoval sponzorům, firmě Optis a firmě Toyota, která tu vystavuje krásné auta pro myslivce, no ale když dávají velké slevy, furt je to řád 100 000 a okolo milionů. Ale pěkné auta to jsou. Nyní bych předal slovo panu inženýru Liškovi. Ďakujem veľmi pekne, vážený pán predseda, vážený pán starosta, predseda Polovnický, dámy páni. V prvom rade mi dovolte poďakovať za to, že sme dostali pozvanie a mohli sme sa zúčastniť tejto, dá sa povedať, milej povinnosti. Dovolte mi ďalej vás pozdraviť v mene Obvodnej polovníckej komory v Čadci a samozrejme aj Slovenskej polovníckej komory v Bratislave. Tým, že sa udiali v minulom storočí nejaké veci, ktoré rozdelili naše polovníctvo, jedna strana išla druhou, druhá strana išla druhou. To akorát Zlatkové čiara. V súčasnom období sme dospeli do nejakých štádií a myslíme si, že tie výsledky sú porovnateľné aj na druhej strane. Polovníctvo ako, dá sa povedať, celospoločenská činnosť, to nie je, ako povedal pán predseda, presne, to nie je len zabíjanie zverí, ale je to prvom rade starostlivosť o zveru. Polovníctvo o tvorbu jej životného prostredia a ochranu zverí. Bohužiaľ, tieto činnosti, ktoré myslivci a polovníci, lesníci po dlhé roky robili bezplatné a dobrovoľné, si dnes prisvojujú nejaké pseudoochranárske skupiny, ktoré tvrdia, že oni majú zásluhu na tom, že ten stav zvery a dá sa povedať prírody je taký, aký je. Ja osobne si myslím, že je to na polemiku a tá polovačka nie je fakt len o zabíjaní a love zvery, ktoré už po poslednú etapovali, je to prvom rade o priateľstve, o stretnutiach. A myslím si, že obidva regióny, či Zostrava alebo naša polovnícka organizácia tuto za hranicami, si myslím, že dlhé roky spolupracuje a má možnosť si vzájomne porovnávať dosiahnuté výsledky, vymieňať si skúsenosti. Takže ja vám prajem, aby na poli polovníctva a myslivosti teda ste dosahovali aj naďalej dobré výsledky, aby sa vám darilo a hlavne vám prajem všetkým veľa zdravia a úspechov v polovníckej sezóne 2017. Ešte raz veľmi pekne ďakujem. Děkuji panu předsedovi.
předsedovi. Taky bych chtěl poděkovat místnímu spolku Odra ve Staré Vsi, kteří nám velice pomohli při instalaci a organizaci tady toho našeho svátku, jak se dá říci. A taky bych přivítal pana Kubice, redaktora, takže kdo chce si něco natočit, může to být i vtip, má možnost. Mockrát vám děkuji a považujeme tuto výstavu za zahájenou. Myslivosti zdar. Začátek honu. Začínáme vesele, jako dobří přátelé. Flintu sobě přichystej a na poeli pozor dej. Děkuji trubačům a myslím, že i nadále budou tak krásně prezentovat naši mysli.